Pojďme se, je to vidět? No, moje uši jdou vidět, super. Vidí jako straček. Přátelé, kamarádi, ahojte, máme tu další závodní víkend, dneska už je čtvrtek, nicméně co je důležitý. Důležitý je to, že tento víkend se jede další závod a to je Dobšínský kopec, nicméně, jak jsem říkal, už je čtvrtek a my jsme si přijeli trošku dřív, protože za prvé nová tráť, nový zkušeností, cesta zhruba 6 hodin, ale co je důležité je taky to, že když jsme tady v tom Slovensku, kousek od té Dobšiné, tak za náma je tohleto a to je Tatrlandie. Takže se dám trošku smočit a užít si nějaké ty jejich tobogány. Tak jak jste viděli, byla to prýma. No a teďka nás čeká nějaká hodina a půl ještě nad Dobšinou, na ty naše pretěky. Sedem do káry. A fíčíme na pretěky. Tak, je 22:05, jsme na místě. Komár, hajzl. Svině. Jdeme stavět stán. Tak jsme se krásně spínkali. A je páteční ráno. 8 hodin 10 minut. Jdeme na stínaní. A jdeme se projít. Co? Trošku pomalejší. Tak, máme 12 hodin. Já jsem se vrátil z administrativy. Tam mi pán řekl, že už jsem tam měl být před 4 hodinama. Že standardně se účtuje 10 € za 1 hodinu zdržení. Což v mém případě teďka dělá nějakých 40 €, který bych měl doplatit. Nicméně pán byl tolik solidní, normálně, že to pochopil, že prostě to se stává. Takže jsem to neplatil. A co je ale horší, je to, že tam jsem se dozvěděl, že technicky, co se týká toho vašeho vozu a ostatních vozů, jsou pouze do 6:30. No a jelikož já tady ještě nemám závoďáka, závoďák je teprve ještě ve Štemberku,
A cesta sem ze Štemberků na Dobšinou skrz tu další debilní objížďku trvá asi 7 hodin, tak už teďka vím, že to nestihnu. A to je kurva problém. No, stalo se to z toho důvodu, že auto, co nám mělo tahat závoďáka, prostě najednou není. Je dobré, že je vidět. Takže já jsem teďka musel ještě jak idiot zánět druhý auto, který nám poveze závoďáka na závody. Děkuju Strejdo, že mi to umožnil a půjčil modrýho šmoulu a že teda sem asi dojede, pokud sem dojede. No a na té přejímce mi ještě řekl pán, že je to celkem fakt průser, takže jsem musel já napsat, se říká černé na bílém, přímo žádost o výjimku, jestli mi komisaři SFIA neudělají technickou mimo ten stanovený čas. Jelikož je tento závod spojený s mistrovstvím Evropy, tak je to prostě fakt úplně na jiné úrovni. Jsou tady nějací komisaři z Portugalska, no a těm jsme sepisovali žádost. Potom uvidíte, co jsme psali. Dám tady ještě videjko nebo fotku. No, takže uvidíme, jak k tomu pánové u kulatého stolu sednou, co vyřknou. No a je taky možnost, že pojedeme domů, že jsme si udělali výlet jen tak a že prostě díky tomu, že tady není auto, takže možná pojedu domů. Takže to je výborný, jsou nasrané prase, řekl bych pár prostých slov, ale nemůžu, ale chci. No, takže čekáme na to, až mi zavolají chlapi a řeknou mi, ano, můžem, anebo ne, nemůžem, máš smůlu. Takže čekám. Dáme si nějaké jídlo, mamča chystá papu, Tomka a uvidíme, no. Držím si palce. Ahoj, prosím tě, tak mi psal Martin. Takže máme po administrativní přejímce, dali nám výjimku, to znamená, že musíme ráno v 7 hodin auto přistavit, kde si ho komisaři zkontrolují, podívají se co a jak, no a budeme puštěni na závody, proto mám tyhle reklamní brejle, je fajn, je hezký, jsme na nějaké přehradě, jak jsme to nazvat, něco napojil, nějaká přehrada, víte, koukejte, co se musím podělit. Takže prostě krása. Ještě chvilku se smočíme, no a dáme nějaký papu a počkáme na chlapy, až konečně přijedou. Tak, sobota, 7 ráno a já jdu na tu technickou, takže snad všechno bude OK.
nemecké vozy, kým mal tohto Nissana, tak jazdieval na Renaulte Laguna 3 litry, kopce. Unikát v rámci strednej Európy, jedna ešte jediná jazdila v Nemecku a dosť. Takže práve Mirek spomínal BMW Michala Svozila, ten je práve na pripravenej čiare a za ním dlho Kánsky nič. Medzi tým napríklad do výsledkov. Tam máme ktorý svojím časom. Takže první trénink za mnou, teďka se chystám na druhej a vypadá to, že bude pršet. Nicméně dám to risknout na suchých pneumatikách, takže si držím palce. No, je to tady, je to v prdeli. A v tomhle tohle ti mám jet. Zatukej. To je blbý. Tak, jsem v depu, hlavně zpátky a uvidíme, co bude. Chci jako prase, nebo podotýkám, v tréninku bourá jenom debil. Fakt debil. A jako vode tady je fest. Jsi mokrá? Trošku. Jsi mokrý, kámo? Já jsem ti volal. Tečka. Jo. Takže tak. To je on, kvůli tomu se stojí. Takže nakonec mě pustili na druhou opravnou jízdu, nicméně jel jsem jak kokos, ano, bylo mokro, ano, a byly to hodiny a z toho i tohleto. Takže menší crash, ale tak to je jedno, se opraví. Takže pro dnešek mám jaksi hotovo. No a zítra budou ostrý, takže uvidíme, jak to bude. Takže jak jsem říkal, v tréninku mourá jenom kokoti, no a tak já jsem taky kokot. Šmíkalo to, fakt to bylo mokrý a šmíkalo to. Debil, no. No takže pro dnešek, jak jsem říkal, hotovo. A zítra nás čekají ostré jízdy, takže to bude zajímavý. Formulové vozy, akože oblačnosť sa tvári dosť podivne. Dúfajme, že odjazdia aj tieto kvapky dažďa.
tady vidíš už pruhy, tady na pravé straně, a to je nevidíš, ale odsud tady už prstem, už tady mi to šmíkalo, tady znova, tady jsem srovnal, napravo ty svodidla jsem vzal, tady tyhle to vidíš, tu díru, tady tohleto, tu díru, tohleto, tak jsem se otočil, Jo, a tady jo. Lisana. Jo. Mám tu díru, vidíš to? Tam je to hodilo. Čau lidi, jak už asi všichni z vás, nebo většina z vás ví z Facebooku, nedělní závod jsem nedokončil z důvodu celkem velikého crashe. Co je potřeba říct na začátek, je potřeba říct, že jsem úplný idiot a jestli já to můžu sám. A to z toho důvodu, že pneumatiky, které jsem tam měl na zadku, už prostě byly úplně na hovno a já jsem to věděl. A ve čtvrtek, když jsem kokot auto chystal a umýval a připravoval, tak jsem si ještě říkal, ty vole, ty pneumatiky vzadu máš už světý, už jsou prostě fakt na hraně, už je to tak na vyhození. No, obuješ to na ty novější, co tam máš vzadu. No, že jsem to neudělal. Řekl jsem si, ty vole, jedu 4 jízdy, to nebude tak strašný, no. A bohužel výsledek byl takový, jaký byl. V sobotu, první trénink, už to klouzalo. Prostě už to nebylo ono, ta přilnavost prostě byla úplně o ničem. Druhý trénink pršelo, takže to klouzalo furt, když jsem nemohl nějakým způsobem hodnotit, že jsou fakt úplně v prdeli nebo ne. No a v neděli, když se šlo na první ostrou jízdu, tak to klouzalo. Jenomže co, každý z nás jezdí kvůli času, výsledků, a já jsem prostě jel plná, co to dalo, skoro u cíle, jak byl vracák, první veliký, tam jsem ho držel, tam už to jelo bokem, furt to hrabalo, nicméně následovala rovinka a pasáž, takové rychlé pravotočivé a levotočivé zatáčky. No, takže když jsem vlastně vyjel z toho vracáku, letěl jsem rovně na tu mírnou pravou, takže za 3 plná, což by prostě udělal každý, co budeme povídat, prostě jezdíme na čas. Letěl jsem, jenomže jak to byla trojka, furt to hrabalo, nechtělo se to chytnout, nedrželo to, narazil jsem auta
autem do pravé strany svodidel, což by nevadilo, ale prostě dělám to taky furt skoro, prostě narazím, jedu dál, každý z nás, ale z shodou okolností, co kurva čert nechtěl, na pravé straně mezi svodidlem a cestou byla mezera zhruba 50 cm, byla cesta, mezera, svodidlo. No a mezi svodidlem a cestou byla tak propadlina 3/4 metra. Takže jak to auto v té plné rychlosti, měl jsem trojku plná, takže já nevím, mohl jsem letět 140, 150 km/h. Jak jsem tam vrazil na tu stranu, tak to auto se propadlo. Báchorem jsem jel zhruba 120 metrů, no kecám to ne, 100 metrů necelých jsem mohl letět báchorem po té cestě, jo, v té straně vlastně, jak to auto bylo zabořený, jenomže co jsem chtěl zase, byl tam nějaký shooter, to mě vyhodilo, takže jsem se dostal zpátky na vozovku, jenomže jak se dostalo tu ránu, dal jsem raid, to se kouslo, ten předek, a to auto narazilo do druhé strany, kde byla taková mes. Jo, tam jsem to trefil špicou, to mě úplně odrazilo na druhou, takže jsem ve finále skončil do protisměru, čumák byl dole. Byla to mrda jako prase, na rovinu dneska je pondělí, že teďka mě bolí za klikem, ruce, no, nepřeje to nikomu, ale tak tím si musí každý projít. Jo, takže prostě tak se to stalo, takže prostě pneumatiky, kokot, podcenil jsem to, jsem úplnej loser. Dobře mi tak, aspoň vím do budoucna, že na tyhle věci se nemá šetřit a nemá se podceňovat. No a co dál? Pro mě letošní sezóna skončila jako definitivně, protože to dostalo fakt výjebu na přední levou stranu, levý přední kolo je posunutý v autě, odnesl to nosník, takže my budeme teďka dávat auto do kupy, už pomalu chystat na sezónu 2018. No a já vás budu informovat o tom, co děláme, neděláme, jo, že navíc mi tam měřili, zjišťovali váhu, zvážili mě, moje auto je hrozně těžký, takže prostě to je taky špatně, takže když už prostě se to stalo, takže jak se říká, všechno zlý, jen čemu dobrý,